Jakův kompas je legendární magický předmět a taky dlouhožádané téma na video a zároveň je v názvu této série – Zázračný kompas. Je ale zahalen spoustou tajemství a otázek. Jak ho Jack získal? Bylo to od Tyndalmy nebo kapitána Morgana? Komu všemu ho Jack dal? A proč uvolnil zrovna Salazara? To všechno se spoustou dalších informací se dozvíte, když dnešní video dokoukáte až do konce. Původ tohoto magického kompasu je zahalen řadou tajemství. Není nám známo, kdo ani proč ho vytvořil, ale všichni víme, že neukazuje na sever. Ukazuje totiž k tomu, co daná osoba nejvíce ze všeho chce. První zmínka o kompasu je, když Jack hledal Cortézův meč. Měla ho Laura Smithová, kapitánka pirátské lodi La Fleur de la Mort, neboli Květ smrti. Ta ho použila, aby po útěku z lodi Barnacle, který vedl Jack, našla svou loď, která byla neviditelná. Nějaký čas poté se kompas dostal do rukou Tyndalmy. Od ní ho pak vyobchodoval Jack s Perou, ale nevíme, za co ho vyměnil. U Jacka ale dlouho nezůstal, protože se neznámým způsobem dostal k Morganovi, kapitánovi lodi Wicked Venge. Ten ho ale dal zase zpátky Jackovi, když umíral, se slovy: tenhle kompas ti ukáže, po čem toužíš. Nesmíš ho zradit. Kompas Jackovi ukázal směr, kam má vyplout, a tak se Wicked Venge vydala směrem k Ďáblovu trojuhelníku a vlákla do něj tichou máří se Salazárem a jeho posádkou. V dalších letech pak Jack kompas používal, ale moc o jeho existenci nemluvil. Když však spolu s Robertem Greenem unikl z lodi zmije nepoctivého piráta se jménem Christophe Julien de Rapire, tak tento zázračný kompas použil, aby nalezl nejbližší ostrov. Když už se Jack plavil za východoindickou obchodní společnost, tak ho použil, aby svou loď Wicked Venge zavedl do zátoky, kde se svou posádkou doplnili čerstvé zásoby. Kompas také použil, když hledal mýtický ostrov Kerma, a když se stal zpět pirátem, tak se za jeho pomoci dostal zpět do zátoky vraků, kde se později stal pirátským vůdcem. Jack poté dlouhou dobu kompas nepoužil, ale jednoho dne se objevil v Tortuze a začal nabírat posádku na Černou perlu, se kterou se chtěl vydat hledat legendární Cortézův poklad. Ten byl na Isla de Muerta, ale tento ostrov mohli najít pouze ti, kteří už věděli, kde je. Jack ale použil kompas a díky němu úspěšně nalezl směr a tak i přibližnou polohu ostrova. Kdybyste kompas použili vy, tak by určitě ukazoval na tlačítko odebírat, tak se na ní nebojte kliknout a můžete přidat i zvoneček, aby vám žádné další video neuniklo. 3 dny po vyputí však první důstojník Hector Barbosa přemluvil Jacka, aby mu řekl, kde se ostrov nachází, a poté vedl spouru, při které byl Jack nechán na opuštěném ostrově i s jeho kompasem. O 10 let později se pak Jack i s kompasem objevil v Port Royal. Za nefunkční, čímž mysleli neukazující na sever, kompas postupně označili James Norrington a Will Turner. Kompas, který neukazuje sever. Nějaký čas poté, co byl Jack zachráněn z oprátky, vyprávěl posádce, že kompas dostal od Tyndalmy těsně před hledáním Cortézova pokladu za to, že ji zachránil před admirálem Roycem z východoindické obchodní společnosti. Jedná se však samozřejmě o lež, teda minimálně ta část s kompasem není pravdivá. Od té doby také začal Jack mít problémy s kompasem, čehož si všimla i posádka Perly a začala být nespokojená. Jack totiž nepřepadal ostatní lodě, ale hledal truhlu Davyho Jonese. Tu chtěl také najít Lord Cutler Beckett, ale měl s ní jiné plány, a to ovládnutí oceánu a vyhubení všech pirátů. Máte ten kompas? Ne. Beckett poslal Villa, aby mu získal kompas výměnou za svobodu jeho a Elizabeth. Když našel kompas i s jeho majitelem, tak Jack souhlasil, že mu kompas dá, když mu pomůže najít klíč k truhle mrtvého muže. Will se ale nakonec ocitnul na bludném Holanděnovi. Jack pokračoval v hledání truhly, v čemž mu pomohla Elizabeth, která o tom, co chce nejvíce, nepochybovala na rozdíl od Jacka. Srdce Davyho Jonese však nakonec skončilo díky Jamesi Norringtonu v rukou Lorda Becketta a Jack se i s kompasem ocitl v říši Davyho Jonese. Když se ho Barbossa s posádkou vydal zachránit, tak měl Jack v plánu z říše uniknout bez nich, ale kompas nefungoval, protože byl v jiném světě a nepomáhalo tomu ani to, že se Jack zbláznil. Musel tak plout i s Barbossou a dalšími. Kam vlastně pluješ, Jack? Jack se poté dostal k Lordu Becketovi na Endeavour, odkud unikl s kompasem. Ten pak ale dal Willovi se slovy "mysli jako já" a pak na to přijdeš, a schodil ho z lodi. Proč to, že dal Jack pryč svůj kompas, nespůsobilo, že se dostal Salazar ven z Ďáblova trojuhelníku, zjistíte už za chvíli. Během pár let před bitvou ve víru Calypso se pak kompas znovu vrátil z rukou Becketa k Jackovi.
Po této bitvě se pak Jack zmocnil části Mao Kun mapy a vydal se s ní hledat pramen mládí. Když se snažil použít mapu, tak ale kompas nejprve ukazoval na flašku rumu. Nakonec ale Jack za pomoci kompasu našel cestu k prameni a zapamatoval si. Kompas mu ale celou dobu nezůstal, protože ho později při výpravě měla Angelika, které ho dal Černovous. Tak skákej. Já tušil, že to řekneš. Poté, co Jack donesl Černovousovi kalichy Kartagény, tak je vyměnil za kompas a ten dal Joshimimu Gibbsovi, aby ho dovedl na svobodu. Pokud chcete video o Gibbsovi, napište do komentáře Gibbs a já vám ho o něm natočím. O rok později pak byl Jack kapitánem lodi Umírající racek neboli Dying Gala, ale jeho posádka ho po neúspěchu s vyloupením banky na svatém Martinu opustila. Jack se tak rozhodl, že žal utopí v alkoholu. Šel do místní hospody a objednal si flašku rumu, ale protože neměl peníze, tak se rozhodl, že rum vymění za kompas. V tom se ale všechno okolo začalo klepat, ďáblův trouhelník se rozpadl a Salazar se svou posádkou byli volní. Dej mi flašku! Proč ale kompas takto nereagoval už předtím, když se dostal Černovousovi, Angelice a Beckettovi, nebo když ho Jack dal Willovi a Gibbsovi? A proč vypustil zrovna Salazara? Pro pochopení se musíme vydat desítky let zpátky. I když Jack dostal kompas několikrát, tak my se zaměříme na situaci, kdy ho dostal naposled a už byl opravdu jeho. Jedná se o situaci, kde se Jack stane kapitánem Bickett Venture, lodi, která se později jmenovala Černá perla. Pamatujete si, co mu řekl kapitán Morgan? Nesmíš ho zradit. Jack tedy musel kompas zradit a nejenom ho dát někomu. Do rukou Černovou se dostal kompas nedobrovolně. Willovi ho pak dal, ale bylo to součástí jeho plánu a obdobně tomu bylo i u Gibbse. Kompas se pak k němu vždycky vrátil a Jack jim ho dal, aby to přineslo prospěch jemu nebo někomu jinému. Pořád ale zbývá otázka, proč vypustil zrovna Salazara. Abychom zjistili odpověď, tak se musíme posunout dál v příběhu. Poté, co Jack zradil svůj kompas tím, že ho vyměnil za flašku rumu, tak zůstal kompas u hospodského. Vypuštěný Salazar však ohrožoval Barbosovu flotilu a tak se Hector vydal za Šanco. U té se neznámo, jak ocitl Jackův kompas, který předala Barbosovi. Také mu ale řekla důležitou věc. Kdo se však kompasu vzdá, na toho pošle jeho největší postrach. Teď se nám naskýtá víc možností a to, že Salazara se bál přímo Jack, nebo že to byl postrach všech pirátů a nejenom Jacka. Odpověď na to ale zase najdeme u Šanco. A největší postrach pirátů je Salazar, že jo? Salazar byl tedy vypuštěn, protože to byl největší postrach všech pirátů. Kompas pak Barbossa použil, aby se dostal k Jackovi. Když ho Jack chtěl zpátky, tak Barbossa odmítl a dal ho opičáku Jackovi. Vy zase můžete dát tomuto videu like, aby ho YouTube doporučil víc fanouškům pirátů. Díky. Po smrti tohoto legendárního kapitána a po smrti Salazara se však opičák Jack rozhodl dát kompas Jacku Sparrowovi na znamení míru a ten s ním vyplul za jeho milým horizontem.